Ahoj, Zdárky. Zdár, tady Kuba a Adam. No, je to pravděpodobně, jak vidíte, tak jsme u Ender portálu. Chceme jen vám ukázat, jak sebrat vajíčko. sebrat dračí vajíčko a jak zabijeme draka. No, jak vidíte, tak abyste dávali pozor, tak tady pod tím je láva, takhle se neprokopete nad tím. To ještě už všichni ví. Nebo kdyby to někdo nevěděl, tak dať pozor. Takže jdeme za 3, 2, Vy první! Sakra! Je tohle zlaté! Je to zlaté jablko! Počkej. Máš zapnit zombie? Ne. Počkej, ještě tak. Můžem? Ty do hry, takže... Tak, to máš! Běž tam! Hej, ty se zbugl! Ne, už tady nejsi. Takže, banzaj! Jsme na hodně blbém místě. Jde. Sakru. Dolů. Počkej, tam je. Tam je ten. Ní tak stavnej. Nebo ty... Běže, tamhle je běž. Počkej. A mě se jdu teleportovat. Jo. Puška. No, možnosti, nastavení grafiky má. Ale bezníka tak. No, protože to bys torčil. To nevadí. No, nemáš tady věci. Kde to je? Kde? Sakru! Myslím to. Tady, malinká větička. Ne, Ender. Ty, brdě. No, jak vidíte, tak my musíme i trochu toho vůbec nevidět. A jsem umřel. Jak legraci. Nejmenší, velká, střední, pedony. Oživit. No, budeme tam... Prostě budeme tam do té doby, budeme tam prostě chodit do té doby, než ho skolíme. Moc se omlouváme. Hodněkrát nám to nevychází, takže... My jsme to jenom zkoušeli, ale moc nás zabíjel. No, chápete nás. že Dáš mi to, zase to brnko. Jo, počkej, já Jak vidíte, že tady má můj kámoš, tak extra super. tady má takový... Enchantovaný, jen jim to ukáž, jak je to hodně enchantovaný. Takže jo, takže koukejte. No. No a můj kamarád má takovýhle skin. Mě to moc líbí, zrovna jsem ho před chvilkou objevil. A já mám tady takový napůl Enderman, napůl Steve. Já jsem to screenul lehtěně. A co? Daj to. To nechtěně screenul. A co? Když to se screenul. No. Tak počkej, já ti ještě dám. Screen. Tady? Ne, nechci 3, chci vidíš víc. Ne, dostaneš 3. Škoda. Omlouvám se, že se mi to laguje, mám trošku slabější počítač, takový. No až tak slabější, no dost slabější. Tady vidíte, že máme zákop. No, tady se tomu dá. Kolik jsi šípů? Ty taky. 1, 2, 3. Ty, já jsem dobrý. Viděl jste ten buk? Ale zase je dobrý bukař. Víte, ne bukař. Prostě dobře bude. No, jak vidíte, že tady jsem vytvářel ty golemy ironový, aby... No, zkoušeli jsme něco dělat, no, jinak tady není vesnice, jste viděli.
No tak jdeme. A jak slyšíte, tak my tady máme portál do Endu. Potom se ke mně potni, jo. Jo, zatím to běž najít. No, Takže to je. boing. Měli jsme co dělat, tak jsme aspoň udělali. Tak si tam radši dáme spawn point. Tam. Nebo kdo si tam dá spawn point? Nikdo. Ale nic nemusíme už dělat. Já jenom to najdu a zase ke mně potni, aby to bylo rychlejší. Jak vidíte, tak my jsme tady bugli koně. No ten, on se spíš bugnul sám. Au. No, on sem šel. Ne, Jak se bugnul a teďka skáče nahoru a dolů. no, jako kdyby měl speedy. Hele, já jsem tady našel šípy. Kolik? Ale to nejde vzít. A tam to i to bugy. Počkej. Tady zombíci. Počkej. To jsou kurvy, tady to jsou. Pardon, že mi to trvá tak dlouho, ale... No a, Jestli to opravdu nejde. a jak vidíte, tak jak vidíte, že já toho koně se snažím boknout a nic nedělat. No, jak vidíte, tak ty se tam hned spadnul a už to zase udělal. A furt to takhle asi bude, tak to radši musím ho tajím zabít. Ej, on je fakt bugnutý. On je fakt bugnutý, Adame. To tam není. Já jsem ho bouchnula, on mi trochu poškodil meč, ale nic se mu nestalo. Zajímavý bug. Už to našel? Jo, našel to, teď je dobrý. Ne, tam byla už ta díra. Tam. Creeperové, dělej. Creeperové jsou tady, dělej. Tak já se radši teleportnu. Ale ty jsi v jiný dimenzi. Zkusím to jenom. Tady Gimut 1, víš, kde to je? Gamemudy. Surreal. My se fakt olažeme, že musíme cheatovat. A doopravdy. Kdybychom byli na jiném místě, než tam, kde jsme byli. A já si radši že ten, víš co, tam dám si ten, že já si tam dám spawn point. Jo, dal. No? Tam dáš spawn point. Ne. Tady někde by to měl být. Jo? Aha, tam tudy. My se fakt omlouváme, ale nemůžeme si pomoct. Tak. Jsme teprve mladí, chápete? No, ale kdybyste se fakt ptali, jak vzít to vajíčko, my bychom to třeba... Tak se zeptejte jako a já... No No my to už i tady ukážem. No, jestli bychom to nechtěně natočili, abych to nechtěně vypl, tak radši, prostě, přeskočil jsem to už. A dál. Já jsem, to byl buk. Já jsem takový trdlo. Tak já, to byl buk. Ne, nic buk. Jo, ještě dál. Jo, nevadí, že ho chceš zabít. Nevadí, já jsem to zkoumal. To dlouhá cesta. Jo. Možná. No tak to se směj. Nesmí se.
A už jsem to našel. Hopi. Ale já to stihl. Já to fakt stihl. Tak jsme to radši. A Adame, víš, co tady bude? Za truhlu. Tady bude truhla s věcmi. Pro případ nouze, kdyby se ne... A dám ti tam a sobě spawn point. No! Tak tě teleportnu. To tě stejně zabije. Ale jak jsem mohl umřít tak daleko bylo? Počkej. Já to neslyším vůbec. No, takže... Jsi tam pořád? Jo, jsem tam pořád. Nikdy nic neopouštím. Vzal jsi věci? Mám věci. Moje? Ne. Teda, ty, co jsem ti dal jednou? No já teďka tam dám ty věci. Ty máš... Jak můžete vidět, tak to stojí toliko čarování. A to je snad skoro nemožné. Mluváme se, ten počkáš na mě. Jo. Portneš mě, jo. Jo, a tady budeš mít věci, nebo... Počkáš. Co mi chybí? Looking at the A jaká? Můžeš počkat? Já tady pořád hledám věci, to opravdu se omlouvám. Já to zase začínám úplně kazit. Jako vždycky. I když jste zatím neviděli moc dílů, začínám to zase jako vždycky kazit, že jo? Kdo? To můžeš špatnout. Jo, a já mám tady pro tebe věci. Ne, sakra. Sakra. Takže ty se teleportneš ke mně. A ty tady. No tě nevidím. Jo, tak tady bouchnu. Já mám Game of 1, takže Jo. už tě vidím. Tak, tady zatím dávám ty věci. Já jsem zjistil, když zabijete jednoho, nebo když budete tlout jednoho silverfisha, tam budou někde kameny s dalšíma silverfishema, tak budou za váma. Jsem zjistil všechny, se vyklubou z toho kamene a začnou vás zabíjet, takže pozor, jo? No a tady je ještě s perlama. Tak pojď, Kubo. A počkej, pro každého takhle. To musíme dát prostě, já to nevydržím. Tak běž tam. Máš Game of 0? Jsi v jiné dimenzi. Tu game mode studio. Hands up. A já vám ukážu jeden triček, který jste asi nikdy neviděli. Už si říkal. Ne, to je jiný triček. Tak já vám to ukážu s oblečením. Nemusíte dávat ani Ečko. Kliknete pravým a máte to i hned na sobě. A já se musím koukat do země, protože by se mi to jinak lagovalo. A skáču!
Sakra! Je malinkou. Hej, tam je. Prosím tě. Prosím. Ještě výš. Sakra. Míň. A saprát. Mám tady společnost. Já tu společnost už Pokouším jsem trefit tady tu věž. Konečně. Bají si nám docela ještě dost. No, těch věží je tady dost. Máte se koukám. Ne, já si tady koukám, ale nevidím. Štěstí. Jak? A já ho mám. Konečně mě. Mám se přece to běž. Tak to vyřeším. Lagy. Ale mi to tě na pomoc. Jdu. Enderman, co? Jo, Adame, já jsem nový. Pitoč. On se mi trefil. Trefil jsem tu věž. Pam, tada, pam. Takže chceš od mene nombu? Škoda. Ještě kosíček stačí. Jo, trefil jsem je. Tady byla ještě nějaká věc. Právě ji hledám. Mám jednu, tamhle. No, právě tu. A ty jsi mě trefil. Já hořím. Díky. Tamhle to myslím. Tamhle to hořilo. Tak dobře, budu si muset... Jo, samoni. O, dáme dobře, já jsem se portnul na věž. Už se to tady budu... Shit. Au. Kde máš draka? A já už ho vidím a jdu za ním. Mám jednu výlovací místnost. Jakou? Tam
Tu ležáme. Kde je? Tady. Tu za tebou! Ale se teleportoval. Jdu za tebou, Adame, já se na ní umím teleportnout. Ty myslíš tam? Prostě nikde. Tamhle! Tamhle je ta věž. Pojď, věžičko, pojď. Ale my jsme na té věži, nebo jsem u té věže a jsou tady dvě. Jednu sejmu lehce, druhou sejmu těžce. Zkoušel se tam teleportnout. A to by za malý padl ten. Hop. Tak musíme sundat už, sakra. To jsem další dílova. Tam si ty zrovna, no. To je ten dílova. Prosím, já se tam. Jsem tu! Adame, já ji sejmu. Já padám! Jsou tu! On mě tady. Adame, viděl jsi mě, jak jsem se tam teleportl? Co to ten drog dělal? Teleportuju se! Já ho trefil! Super! A já ho vidím. Tak dívaně, já jdu na něho a ty si nám děláš. A po mně jde zrovna Enderman. Proč zrovna on? Díky, že jsem sejmul. Já mám pořád stejný tak. Chce si! Pik! Musím za ním teleportnout. To není konec. Fuj. Už nemá žádnou hýlovací věž. To je dobře. Když se uvidím, že jsem zvětšil jedno Hej. On nemá srdíčka, on má plnou čáru. Tak pojď, draku. Ale to utrpil. No tak tady vidíte, ale to bude jako být. někdy jsem ho asi zasáhl já. Sakra, fakt se za ním musím teleportovat. Já nevím. A já nevidím. Ho vidím. Jo. Oh, Enderman. Šup tam s tím. Čekaj na jednom místě. On jde na mě. A dáme, já zkusím čekat na věži. Enderperlou. Prosím vás, nejdu. Trpanu jsem tady. Výborně, já jsem mu trefil do oku a mi se nestalo. Zapraja. Trdlo. Hop. Teleportovat. Radši se najem. Yes!
A teďka plot, lag. Už to dělám. Má tolik hápečí. Počkej, já si vylezu na tady tu věž. A jdeme se na té věži. A jdeme, vidíš, jak jsem na té věži? Jsem tady. Ten drak je fakt otrový. A schodil se. Zkusím se na něj teleportovat. Bude, když ho dobře trefíš. Musí. Jsem to. Teleportuju se? No, saka. Malinko se teleportu a já už nemám ender perly, super. Skipný, zmlkně. Adame, stačí, ať vyletí ke mně a já mu dám do sumáku. Když tak teď mě... Já ho trefím! Wow, to je světla! Tolik exů, sbírej jak chceš, tolik exů! Dračí vejce! Nejdřív oni tam, počkej, jak si tam děj moc, Počkej, já vím jako víc. Ne, nechtěl ho odhoď. Strašný dělení nebo... Jo, je tam, někde tamhle. Teď ho musíme... Ne, počkej, já to umím, jo? Ty to uděláš. Tady naše vajíčko. Dá se rozbít na jednu ránu? Nerozbije, já vím jak na něj. Ty znáš nějakou tu? Redstone. Kde asi? A páčku. Jíst a páčku. A můžu tu páčku zmáčknout. Jo. Tak mi dej páčku, nebo ne? Pozor. Můžu? Můžu? Dračí vejce! Takže viděli jste, jak se to dělá. Máme ho. Tak takhle, kdybyste mi nevěděli, jak se bere dračí vejce, tak takhle nějak je vypadá. Můžeš to konečně vypnout. Takže ještě dej ho tam. Takže kdybyste viděli, tak jenom zmáčknete páčku a máte to dračí vejce na stole. Takže jdeme. Takže jdeme end, ale počkej. Vem tam mít pístej, že jo? Tak banzaj! Pic. Takže nechávám i reklamu. Ne, ta trvá hodně dlouho. Tak jo, tak ahoj. Ne, ještě ne. Ještě si ho postavím. Hitler, Claire. A pojď se radši vyspat. A já mám... Tu velkou uspěch. Nevidím. Vyspíme žádnej. Au! Takže dáme se ho nikam normálně pak, může? A dojíme konečně ty dorty, může je rozbít.
Písty. Já si kouknu, jestli nemáme písty. Takže, dej mi ho. A na co? Dej mi ho. A proč? Prostě já ho uložím na bezpečné místo. Můžu si udělat jenom jeden píst. Jo, ale dej mi to vejce. Potom si ty mě posluj. A komu dá? Třeba čo vychlám. Ty myslíš dráčka? Tak v příštím díle se uká... To nevíme, jak se to dělá. Ale pokusíme si to zjistit na netu. Nevadí, že to udělám hodně vysoko. Aby bylo bezpečné místo. Udělám uzavřený prostor. Tam lávu, aby tam bylo teplo, světlo. Ne, lávu nepotřebuješ, jenom se... Já vím, jak se o něj stará. Ty jsi to viděl? Jo, já už viděl, jak se o něj stará. Potřebuješ nerdhit a křesadlo. Jenom jedna škoda. Nevadí, že si od tvojí druhý něco počím. Omlouvám si, že mám takový velký lagy. Ale jinak... Buďte dost starší, ten... No. To je To není telefon, to je počítač. A kdybyste se na něco chtěl zeptat, tak napište. Se omlouváme za velké zdržení a Mr. Lagy. asi si ukážeme poslední věci od toho dráčka. Takže neberu. Tak takhle se kraftí píst. Kdybyste nevěděli. Tak takhle se kraftí píst. Dáš mi to plus... ten. Já tam dám taky, jo. Dá. Ne. Počkej, to. Under. Už jsem tady. Fuj. Přežil jsem. Počkej, t. A jdeme. Já jsem to neslyšel. Yes. Můžu ho tam položit. Tak jo. Jestli ho budeš vychovávat, tak jo. A nějaký schůdky dolů, nebo žebřík? To nebude. Proč? Uzavřený. To bude uzavřený prostor. Počkej, co potřebujeme? Mám tady křesadlo. Takže... No, počkej. Já tady vydělám metr. To si představ, že bude mít dráčka Ender. A bude muset lítat. Ale zombíci nemůžu šplhat po žebříku. Ale tak ho tam uděláme. Můžu já? Ten žebřík. Jo, a tak banzaj. Sakra. Počkej, ty se... Myslíš, že to bude pro něj stačit? Jo, bude. A když tak... Hej, my jich můžeme mít 2? Uka. Tak budeme mít kreativ, když ho budeme chtít narost. Takže já udělám pak ještě jednu. Takže tady to bude můj. Tak už to můžeš tam zapálit. Počkej, a dáš mi svojeho
Bere mojeho. Tak já, a když můžu mít víc. Taky že jo, Kubo, taky že jo. Jsem dobrý, co? Ještě, že mě máš. Jo, Kubo, fakt ještě, že mě máš, jak by si byl úplně, víš co, bez dráčka. Bez dráčků. Bez dráčků. No, kdyby mě to nenapadlo, tak by si byl i bez toho jednoho dráčka. Jak to? No, já jsem si nemusel vzpomenout na to, jak se to dělá. A dívej si, co se dá i s tím dělat. Ne, tak to ne. Já ho položím víc do prostředí. Promiňte, že mám lagy, ale já... Prostě on za to nemůže. Můžeš to použít, víš co, zapomněl na zapalovač, ten přechodu. Tam kolem mě zapaluje. Moment, jen tady dodělám žebříky. Jsem tady udělal výčusy. Počkej, dverka. Můžeš mi to dát? Já to chci použít. To je moje. Aha, a kde je moje? To budeš mít taky, to bude vedle. Počkej, schválně, můžu to zkusit rozbít? A kde bude moje? To je tvoje. Jo, ale ty budeš mít vedle mě. Protože to byl můj nápad aspoň. Sakra, prostě musím mít ty logy. Počkat, nastavení grafiky. Tak mu poraďte, co udělat s tím počítačem, aby neměl lagy. Tak mu pomocte. Prosím, aspoň na tuhle otázku mě odpověděte. Ale jenom ve vzduším se mi to laguje. Ne. Jo, tak mi se to laguje všude. To je asi ty citlivosti myši. Já to mám hyper. No, hyper. Já jsem tak... Trouba. Ale nechápete, proč se mi to laguje? Pomocou prosím, já už chci, aby to bylo čistý. Abych mohl koukat na velkou obrazovku. No, na velkou nemusí, ale jako prostě... Jo, vůbec. Máš 64-bitovou javu? Nevím. Jestli ne, tak možná už jen příčin. A jestli se vám video líbilo, tak komentujte, lajkujte, odebírejte. No a to je asi všechno, co bychom řekli. Ukážeme ještě naše dračí byty. Jaký dračí byty? Jaký asi dračí byty? Tady ty. Aha, já tam dám ještě dveře. Takže za chvíli to budem. Ale proč? Tak to musí mít miniaturní. Počkat, mraky jsou vypnuty, protože stíny o minimum. Pojďte na jas. Jak? Je jasný. Úplně. Jo, úplně jasný. Tak si to můžeš trošičku. Dám to na 50. Pomohlo to? Se mi to moc nelaguje. Tak vidíš. Tak možná dobrý, jako... Jestli víte, jak to ještě docela doladit, tak... Nám napište. Už tam dal to křesadlo. Počkej, něco jdu zkoušet. Jdu zkusit. Sakra! Ale za ty lagy se fakt omlouvám. Ty jsi mi občas. Ale kde jsi? Co to bylo? To bylo od dráka? Počkej, dej to vajíčko sem. To je moje. Tak dělej, dej to tam. Zapálu to okolo. Pardon, ale v malých místnostech mám trochu lagy. Já jsem nemyslel přímo kolem toho okolo. A to se musí. Tak jo, tak tady znova. Počkej, já ještě si něco nastavím. Dej mi ho, prosím. To křeslo enchantovaný. Počkej, mraky.
3D maximální o rychlá celou obrazovku. To už neřeš. Ne, tak to zkusím vypnout. Ale už. Tak tady. Ono to potom kolem něj zasne potom, že jo? Ne, tady tohle je tady to nejde zasnout. Tak kde je moje místůstka? Tam. Je moje místůstka. Vadí, že sem dám dvoje dveře. Ale můžu se dát. Nedej mu. Tak jo, přijde, jo? Tak máš gemoty na jo. Počkej, já sem. Tady máš. Ale dávej pozor, ať se nespálí. Teď mi to přesadlo. Počkej, tak tady, ale já si chci ho taky zapálit. A ty jsi taky zapaloval, takže mi ho dej. Ale já jsem ti ho nezapálil. A co jako děláš? Ale hlavně neumíš dveří. Jo, to by se stát, to by se hodilo. Ale já to nechci kvůli toho, já chci jinou toho. A já se na něm budu vysedávat game modem 0. Sakra. Lagi. Pojďte, ale mi koutinou. Tak. Tohle je fakt. Ne. No tak už nic. Tak to je asi všechno. A nedáme si bitky? Dívej, jak jsi dolů. A dáme dej please, to mě nemohnou. A nedáme si fighty? Co tam dělá zomboš? Kdo? On byl v našem domě. A jdeme. To je asi všechno. A nedáme si bitky? Prosím, jenom jedny. A vajíčka? A jdeme. Prostě, Holíme, aby to tam mohl dát, tak víte co, aby se mi to tam uložil, tak to nebudeme zdržovat, jo? Nebo a jdeme. natočíme další díl, hned potom. No tak jo, tak Čau, nazdar. No tak počkejte. Tak my se loučíme. Jste do 9 sekund končí. Ne, tak zdar. Zdar. Jo.